Čau lidi, prostě dneska hrajeme Horsko. Omlouváme se za to, že jsme udělali že jsme neudělali to video, protože jsme byli protože nás bylo prostě málo a bylo by to blbý video. Normálně na trhu už pracujeme. By the way, kdo by nevěděl, mám BMXko, dneska budou videa z Horska na BMXku, jsem tady s kým? S Arašidem. A nezapomeň dávat like, odběr, zvoneček, ať ti neunikne žádný nový video. Můžeš to taky sdílet nějakým kámošům ve škole, ať je to třeba na kroužku, no tak. A napiš nějaký hezký komentář. A já si myslím, že to nemáme co okecávat a jdeme na to. První zadává Vojta. Takže Vojta bude dělat manuál. Je to jedno, jak dlouho to chceš. Prostě to uznám. Tak dávej. Ty pitomče. Ale manuál je, že vyvažuješ, takže se neuznává písmeno, hochu. Počkej. Jo, na zadní je se šlapáním, ale manuál je bez šlapání. Takže hochu písmenko. Hochu písmenko. Tak já bych to dal ještě. No to ne, hochu písmenko. Já jsem nevěděl, že... Tak to máš znát, to jsou rozdíly. Napište do komentářů, že to tak je. Hele, když tady bude 20 lajků, tak mu to uznáme. Ale jinak ne, OK? To je neschopný, aby tady bylo. Tak já si to jenom zkusím, jak Míša říkal, nebo Myštěk spíš. Prostě dobře, no, dáme kamarádsky, ale jinak manuál, tak je vyvažování a na zadní, tak je, že jo, se šlapáním. Tak já dám na zadní. Ty hajzle. Já jsem si to musel vysunout teďka. Tak dávej. Ej, tak teď jdu já. Teď. Jo, uznávám. Já bych to jako uznal. OK. Jo, já to uznám. Uznávám to. Stop. Ty počkej, já to můžu postavit takhle. No můžeš, ale já jedu až tamhle. Jo, tak. Tak jo. Tak pojď. Jo, vlastně. XZ. Jo, tak jo. Borci, teď si to dá ještě jednou Vojta, potom už budem, prostě pak bude part 2, protože nechci tam hrávat hodinu, OK? Všichni rozumíme? Dobrý. A Vojta to jede. Udělal, malinký, ale udělal. Hele, a jdem teda prostě part 2 už je vydaný.